Čau, vítejte u dalšího videa. Dneska si zahrajeme zase našeho oblíbeného eliminátora, ale tentokrát si ukážeme nějaké výhry, které se mi povedly na mém livestreamu. Pokud to nevíte, livestreamu na Facebooku a streamu tam i Forzu, takže můžete dorazit, další informace o streamu máte dole v komentářích nebo v popisu videa. Teď už si užijte video. První hra rovná se win, tak zkusíme, že jo, ale nezaručuju. Ne, jediný auto, široko daleko. Co to je za spawn lokaci? Tohle je fakt mega divný. To není vůbec nic. A Dark Souls na Ultra dává i ten jednoruký streamer, co vyhrál tvář Twitche, takže mi neříkej, že bys to nedal i ty. OK, tohle je nějaký pokus o mojí dehonestaci, chápu to správně? Že jako se mi pak budete smát, že jednoruký streamer to dal. A já ne. Jako to už pomalu, můžeme hrát prostě celou hru jenom s miny. OK, tady ale někdo jede. Jak si závodit, týpku? Proč ten týpek jede pryč? Z jakého důvodu? Proč jde za tamhle tím dalším týpkem? No ale tam už se nahoře začal spavnout další věci. OK, tak jdem. No, Lancer je třeba mega pomalej. OK, nice. Tady je další. Čtyřkovej. Dobrá, tak jako vylevlujem. Co znamenají ty šipky na minimapě? Hele, to znamená, že tam tím směrem by měli být nějaký hráči. OK, tak pojďme si dát souboj. Jako, vážně. Vážně. Tak, jedem. Vyhrát směny je nuda, musíš vyhrát směny a ještě tomu celou cestu couvat. Jo, dobře. To zní jako super lehký nápad, Foxy. To zní jako super lehký nápad. To není úplně problém, to je samozřejmost. Jenom couvat celou dobu, směny a ještě vyhrát. Easy. Dej Jump Kinga a stane se z toho pravý streamer. Ne, já jsem toho Jump Kinga natáčel jednou a bylo to největší utrpení mýho života. Za kolik hodin to třeba průměrně lidi dohrávají? Já bych věděl, jak moc jsem špatný. Tak jo, takže level 5, zbývá 30 řidičů, to mi nedělá radost. Nemáme úplně takovou šanci, ale záleží, co dostaneme za auto. Mohli bychom se dostat třeba na šestku. Tak jo, co dostaneme za auto? První mapu asi za 10 hodin, OK, OK. Byl bych úplně v háji. OK, berem si to. Berem si Forda Rangera, jenom aby se nevzal tam ten týpeček. Je to stejný level. Yes, to je tenhle, no jasně, to je lepší. O ne, to je Lambo. No proti nám nechce? Proč proti nám nechce? Jdem to zkusit. OK, YOLO. Tímhle s tím se můžeme vylepšit o několik levelů. A teoreticky to není až takovej tak velký jako soupeř proti tomu. Protože ten Urus je jako velký, těžký a není to úplně nejrychlejší. A je to skrz stromy, to bychom mohli zvládnout, ne? Uvidíme. Kdo z nás chytí. Tak tady to je mega hustý, OK, nice. OK, nice. Uvidíme, kdo líp zvládá stromy, hošiku. Nice. Ne. Ne, on mě to zabije. Nice. Nice. On tady 15 metrů. Tak tady třeba to je tak hustý. OK, pojď, jedem. Jedem, baby. Teď už žádný strom. Nice. Dobrý, tohle se vypadá na dobrou hru, tohle vypadá na moc dobrou hru. Osmička level.
Lebe, on nezná Farzena. Znám Farzena. Kde je Farzen? Tímhle směrem to podle mě přibližně bude. Jde teřen. OK, pome. Tak kde? OK, je to víc doleva. Tak ty peci mají lepší start. O dost lepší start. Shit. Jsem nevychytal. OK. Může být. Dům, ježišmarja, kdo to tady postavil. Vedle, vedle, dobrý. O ne, les. To vypadá na hustej. OK, sypem jak svině, to je teda mega dobrý. A dokonce doháníme týpky. To se mi taky líbí. Oni mají asi menší levely. Tak teď se ukážu v lese. Jedem jolo? Jedem jolo. O ne, o ne, o ne! Ojo! Uf, jsem upřímně nečekal, že vytočím. Ale tohle současně nedojedem. To je pará na třetí místo. Počkej, že to je v tom tunelu? Počkej! Mě to portlo do toho cíle! Tak tohle se nestalo. Hej, vážně jsem vyjel jakoby do místa, kde mě to resetlo a portlo mě to přímo do toho cíle. Kámo, první auto Urus. Co? Kámo, sedmica rovnou. OK. To je hodně solidní, no. Kámo. OK, no, takže 32 gol. Teď mi bude stačit jakoby pojet dva lidi. A budu mít desinu. A chudák. Chudák meníček. Jsi ho vyzval? Jo. Já nikoho nemůžu najít normálně teď. Jsem u mlejnů. A prostě 5,6 km závod, no. Jako jestli tě pojede, tak si myslím, že bys to měl vypnout. OK. Jestli mě pojede, tak vypnu tuhle hru. A odinstalovat. A můžu ji pak ale zase nainstalovat. Jo, jo, to jo. Okay. Ale nevím, jestli si to chce dělat, jelikož je to dost velká ta hra. Jo, vlastně ty bydlíš, nebydlíš v Hýskově, takže to není problém. Právě, ale uvažoval jsem, že bych se přestěhoval do Hýskova. Nebo do Míčova. Myslím, internet, nebo tak něco. Míčov je taky dost atraktivní. Přestěhuj se do Pičína, bys bydlel kousek od nás. Lákavá nabídka. Viď? No to jakoby fakt existuje. A já vím. Myslím, že už jsi to říkal. Miníček. Jo, jedu. Jsem se rozděl zrovna dobrým směrem. Mně se líbí, jak tady prostě nemůžeš psát vlastní zprávy, aby ten chat nebyl toxický. To je top. No, ono to, když tam spamuje čau čau, jeď, dobře, dobře, dobrý závod, furt dokola nic příjemného. No. Audi R8, OK. Nechám si líbit. Co? Ty máš R8? Yes. Tu jakoby starší? Asi jo. Jo. To je hodně nice, no. To bych taky chtěl v reálu. Já jsem prostě trefil traktor. Jak to jde z krefty? Kocovinovič. Same here. Kde jste byli? Na kalbičku. Hej. Na našem hotelu. OK. Máme. Push party. Cože? Chápu. Jo, ano. Chámo, pan hotelník! Nenápadnej flex tady. Kamo, hotelier.
tak na tom na Travel Channel, jak tam dělali recenze těch hotelů a vždycky chodil s UV lampou, aby zjistil, no to je jedno. Jo. Jo. Chápu. Jo. Jestli se tam někde něco nevylilo, že jo? Jo. Jo, nevylilo. Jo. Já jsem si všiml, že streamuješ, takže jo, jo, nevylilo. Nevylilo. Mentál, když si koupíš Teslu, tak se popstíhuje do Pardubic. Jo, to je ok, prvný. Já, jo, mimochodem, kamo... opravil jsem Teslu ve 5M-ku, už nežere fuel. Fakt? Jo. A co to dělá? No, nepotřebuje tankovat. Počkej, fakt? Jo. Kamo, takže ale... to je nejvíc OP auto? No, ale až dodělám ty stanice nabíjecí, tak zase ji budeš muset nabíjet, ne? Kamo, jedu Alfa Stelvio. A já mám R8. Jakoby teoreticky bych to mohl dát. No to asi prohraju, protože... to Volvo fakt není dobrý. Ok, tohle je dobrý. Respektive ta... A on zmizel ten týpek. On to asi lívnul. Lol. Ne, tak ne. Jenom nebyl v mojí, jakoby, render distance. Vedneme si render distance na far. Ne. Postavíme epický bunkr! Cechu nad hlavou a dřevěný dváře. Jak to je? Tehdy jsem se postavil a řekl. Prostě dám nic. Ne, nebo tak něco tam nemám pocit. To fakt je Stonehenge? Jo, je tam, taky jsem ani narazil už. Já jsem asi prohrál, já jsem se tady zamotal v tom povrchovém dolu. Kam tady prostě jen tak pohozená Bentayga. Kamo, Aventador, 9. Máš? Yes. Esky. OK, vyzval jsem kámo 6x6 na druhou v terénu. A já mám Aventadora. Oh. Jolo. To není dobrý nápad. Kamo, to auto lítá úplně všude. Jenom ne, na silnici. Dobrý, vyhrál jsem level 10. Fakt? Jo, já jsem kam ho nabejtoval na tu Bentaygu a on tam u nich zastavoval a já jsem ho zrovna zatroubil a jsem stál na ní a všichni kolem mě jezdil jenom jakože o-o. Aha, Aventador je i 10. Nice. Já jsem si ho vzal znova, aby... Kamo, jedu YOLO, prostě jsem jen tak pro prdel vyzval týpka teď na level 10. Je to retardovaný? Je to hodně hloupý. Yes, yes, kámo, já ho porazil. Kámo, tak tohle bylo YOLO. A můžu si vzít GTRO, ale Aventador je podle mě lepší, to je 4. OK, jedu. Kámo, jedu. Mám Bentaygu. Kámo. Tady má vážně někdo mini? Kámo, ten rozdělítá. Rozdělítá! Ale extrémně. Lesné, lesné! What? Co to bylo za bug? Kamo ne, kamo ne! Co je, které? Kamo. Kamo. Ne, druhý místo! Ne! Oh, ja. Ach, ja. Ach, škoda. Já jsem myslel, že ten týpek netrefil. Škoda, škoda. Ale dobrá hra. Dobrá hra. Dobrý. Můžeš mi prosím nějak... Co? Dobrý, už dobrý. Co říkáš na moje auto? Ježiš, proč? Co říkáš na moje auto?
pohodě. Kámo, víš, kolik to má, kolika stupňovou převodovku má tohle auto? Jedno. Osmi. Jede 300. Prosím. Je ty to Lego Cooper. No co? Nehejtuj. Ta Supra by the way není úplně dobrá v tom eliminátorovi. Není, no, je hrozná. Skoro ještě vůbec... v půl metrovým sněhu tady. No. Ale jo, on to vypadá, že neumí ten týpek jezdit lesem, takže... Vážně jsem to přeletěl? Ten konec? Jo. Ne. Seriously. Ale jako vzduchem, jakože jsem byl třeba 10 metrů nad tím. Lol. Jsem nevěděl, že se takhle vysoko dá vyskočit. Dobrý, já jsem Kup asi... si Vulkán, co je Vulkán? Nevím, skin do CSka. Na AKčku, jakoby. Bentayga, okej, okay, férový. On má RS6 taky, ale tu starou, tak pome. Stará versus nová. Mám Audi RS4, 13. To je v pohodě, to se nezlobím. Ne, to je dobrá, to je dobrý auto. My jdem teď RS6 versus RS6, ale různý generace. Pojď, mezi dva stromy tady. Do jezera, ano. OK, to vypadá dobře. Co to je, level 7 to, co mám teď, nebo 8? Wow! Kámo, na tom jezeře jsem teď byl jedním kolem, to je hustý. Mají to dobře udělaný, že to není prostě úplně pevně zamrzlý. Že já jsem teď jedním kolem vyjel do té vody, co tam je. A úplně mě to rozhodilo, ne, jako vyloženě. OK, takhle se parkuje o stromu, kdybyste tak chtěli vědět. Ne, to mám přes ten hustý les. OK, Gallardo Spider. To je hodně v pořádku, to Gallardo. To mám rád. Jo, jako to sedí, to sedí pěkně. Ne, já jsem to přeletěl. Děláš si srandu? To se přesně stalo. Kámo. On tě pojel díky tomu? Jo. Ne, 36. jsem skočil. To je nejhorší, no, to přelítnutí. Já teď jedu Gallardo, Spider, versus 6x6. No, když tohle to vyhrajou, tak mi to dá už 9. level auta. Gallardo je osmička, že jo? To se nejsem jistý. Minus 2 lehké sněžení. Ne, nevyzývej mě, týpečku. Nevyzývej mě, neděj to. Neděj to, prohraješ a nebudu mít lanči. Neděj to. No tak jo, no, tak jsi retardovaný, sorry. Kam mám lanči a on za mnou dal ve fokusu a začal troubit. Ale zase musím říct, že tady ty YOLO cesty na konci jsou celkem dobrý, protože tam pak stačí, abys udělal ty jednu chybu, jako jsem třeba udělal já teď. A... on má šanci získat devítkový auto. Jako třeba teď reálně získal. Ne, stůj typku, stůj typku. Ne, nesmím chytit ten strom, jak jsem prohrál. Dobrý, nechytil jsem. Ty jo, jsem našel úplně... Puk, co jsem nevěděl, že to máme. Ne, já jsem to přelít, ne dobrý, nepře... tak to bylo těstý. Můj bože. Klanče, si můžeš nechat, je to zrušit. Vezmem si GT... YOLO. YOLO, GTRO. Ne, do jo. YOLO. Že jsi právě podle mě prohrál. Ale ono sedí celkem dobře, musím říct. Kámo, ono po tom sněhu mega dobře sedí a jedu na něm 220. Moje ty desítkoj jsou podle mě udělaný jako trochu OP.
Tak teď je celkem jasný směr, kudy to půjde. OK, jedem. Finále. Finále. Kamo. Jedete? Kolik vás je? 9. Jsem druhej. Kámo, on se roztočil ten první. Yes, jsem první. Ale je to daleko. Kámo. Jak jsi na tom? Kámo. Ah, yes, tak tohle z toho. Tohle z toho krásný zakončení, ne? Yes! Dostal? Jo, první místo. Kecáš, no tak v tom případě jdeš další eliminátor. Cože? No fakt, už tady na tebe čekám. Jako fakt? A tohle už je všechno z dnešního videa. Díky moc, že jste koukali. Pokud vás to bavilo, budu hrozně rád, když dáte like. Můžete napsat něco dolů do komentářů. Stavte se určitě na můj facebookový livestream. No a uvidíme se zase příště. Mějte se krásně. Čau.